A nemáme, protože manželky otec byl včelař. No to už já ten to viděl nerad, ano. Ten říkal, že to první vlastně pastva pro včeličky. Tak, ano, to takže je pravda. Symbolicky, když tak máme jenom jednu snítku, ve vázi se, ale jinak jako kočičky nemáme. No. Dobře, no a teď je tady naposledy. My teda kočičky dáváme taky a dáváme tam ještě, jak jsou tady taky ty snítky, ty břízy, že jo, ano, ano. Taky posílou to udělaný, anebo je hnědy, to je něco podobného, samozřejmě. Tady, no, to se dává na stůl. Samozřejmě. No a co je to ta kočička ve váze? Přátelé, dočetl jsem se, že symbolizuje ratolístku. A ta provázela samozřejmě toho Ježíše a je to také symbol, prostě symbol těch Velikonoc. A ještě něco k Velikonocům patří. Podle toho se říká, že si někoho vezmete na paškál. A to je ta slavná velikonoční svíce, to se říká paškál. Pepo, ty chodíš do kostela, ty bys to měl vědět, je to tak? A to se dělá, když je vzkříšení, tak se potom ta svíce se vlastně venku světí a na to se potom napichují ty symboly jako toho kříže, vlastně se tam zdůrazňují. No a to se vlastně, když se ta svíce světí a je to na celý rok vlastně udělané. Ano. Tak jsme to probrali, ty symboly, a dáme si krásnou písničku, takovou vonící jarem. A za chviličku budeme povídat dál. Je to tady s vámi příjemné posezení, a zvlášť v sobotu.